Když se nám narodilo druhé miminko, spánek se stal tím nejdůležitějším pro celou rodinu. Chci, aby spalo v bezpečí. Na kvalitní matraci, která si rozumí i s monitorem dechu. Matrace Dana je pružná a vzdušná. Je to zdravotnický prostředek od českého výrobce. Výška matrace je 9 cm a její nosnost je až 50 kg. Snadno se čistí. Nemusím se stresovat a mám jistotu hygieny. Bezpečný spánek miminka znamená i můj klidný spánek.